K rozhovoru jsem si pozval domácího obránce Vichtíka. Chci se zeptat, prohra 2-1, jak jsi viděl oba poločasy, každý vypadal trošku jinak? No, tak ten první poločas, tam to byl za začátku taky rozháraný. Bylo to nahoru dolů, hodně chyby za začátku, hlavně v kombinacích. A začal to první gól, no, který jsme si zavinili sami vlastně. Tady jsme ztratili na půlce balón a šli do otevřený obrany a dopředu jsou hodně silný úhelky, to asi každý v přeboru ví. Takže to potrestali, to nás trošku položilo a druhý gól, ten to už se nám šel do kabiny hůř, no, ale řekli jsme si jako, že do té druhé půle vlítnem, že budeme chtít dát rychle kontaktní gól, což se nám jako relativně podařilo. Ale už jsme na to nestihli navázat, no, pak jsme tam měli nějaký ještě závady před naší bránou, takže naštěstí to ne, jako jsme ještě nedostali navíc, takže se dokonce hrálo jako ještě o něco. Ale moc jsme si těch šancí dneska nevytvořili, no. To asi každý tady viděl, to se musí, to bohužel tak je, no. A proč myslíš, že byl takový rozdíl v obou poločasech? Opravdu první poločas vypadalo to, že Střešovice si nevytvořili šanci, nehráli po zemi. Druhý poločas byl o něčem jiném. Proč myslíš, že byl takový rozdíl v těch poločasech? No tak jako rozdíl z naší strany asi jako moc nebyl. My už to pozorujeme poslední dva zápasy, že se nám herně jako úplně nedaří. Že nemáme takový gólovky, to, co jsme tady měli třeba proti Motorletu, když jsme se fakt dostali do 5-6 loženek, všechny jsme proměnili, to samý na Meteoru, co jsme měli, to jsme proměňovali, dostali jsme se do šancí, ale už kolovratech jsme viděli prostě, že ta hra úplně jako není ono, no, už trošku jsme se zase položili, takže musíme zvednout hlavy, musíme na to zapomenout, dnešní zápas bylo to samý, no, prostě vstoupíme do toho laxně, jsme takový, nevím, jak bych to prostě popsal, každý si to musí vzít sám v hlavě, trošku si to přebrat a zlepšit se do dalších zápasů, no ještě musíme nabrat nějaký body, tak doufám, že ještě aspoň 6 bychom dokonce mohli udělat, no je to potřeba. Tak jo, díky za rozhovor. Nejzáč. Na rozhovor jsem si pozval hráče hostí Matěje Bartla. Jak bys popsal průběh utkání, jak se rodilo vaše vítězství? Tak určitě. Tak v prvním poločase jsme byli lepším týmem a do ničeho jsme vlastně Střešovice nepustili. V druhém poločase jsme trošku polevili, Střešovice dali vlastně rychlej gol na začátku poločasu a pak už jsme to jenom vlastně čekali na konec. No. Na konci už byly trošku nervy, dostal si červenou kartu, nebyla zbytečná trošku? Byla hodně zbytečná, ale to je fotbal. Dobře, díky za rozhovor.
zajištěný. Jdeme, hoši, jdeme, dáme gol! Pojď tam! Vrať to tam, vole, ránu. Jo, tam, jdeme, hoši, jdeme!